Zdarec lidi, Mike Godwin je tady, tento týden třetí unboxing, jako docela sekec, docela mazec, docela nářez. Já vím, co tady je něco malého na vaping, tady je varná konvice. Včera jsme kecali na streamu s Petrem S. A on mě říká, mě ta konvice furt trčí na Praze 120. Tak mě už ne, mě šla EU Expressem. Pohoda, všecko na čisto, všecko v klídečku, žádnej problém. Tak, tohle patří do vapingu, to necháme být. Jdeme šéfit tady tuhletu mixenu. Hele, jak to kouká. Hej, tak smart konvice napojitelná na Mi Home. Co umí? Umí ohřát vodu na teplotu, jakou vy si nastavíte v Mi Homeu. Umí tu teplotu udržet po dobu až 24 hodin. A má spoustu čidel proti přehřátí, proti tomu, abyste nejeli na prázdno. Prostě hafo. K čemu ji mám, když mám presovač? Hele, mám strašně rád čaj a je pravda, že dělání horké vody v rámci presovače je takový jako neergonomický a neekonomický. Takže varná konvice, která netucha proč není v pytli. Deska, základní k ní. Která je mokrá, takže konvice už byla někdy použitá, to mám fakt radost, jo. Stopér, ta konvice byla už někdy použitá. Hej, jako to fakt. Ne, tak nebyla, ale kde se tady vzala ta voda? Konektor, velmi podobný, jak má Xiaomi světlo. Takže prostě zasedne, dosedne, ale přijde mi divný, že je to vybalený, že by to čekovali na celnici a udělali si z toho kafe. Takže pádně tohle vidím jako malinký problém. Protože nemám čínskou prodlužku a nevím, kam to v kuchyni upíchnu, ale něco vymyslím. Rozhodně za mě strašně pěkný designový kousek, docela i velký. Šup, jdu ohřívat vodu. Jo, toto se mně líbí. Pam, otevřu, zůstane držet. Můžu otevřít víc. Dovřu. Fantastická věc, hele, ona se tváří napůl jako termoska. Takže tady tímhletím nám udělá asi velikánskou radost. Vevnitř měrka, tady by to mělo být vidět, otevřeme víc. Jo, je to vidět. A tady nějaký polepek, tady něco dalšího, nějaký čínský znaky, to je trošku iritačka pro mě. Tohle budu muset prostě nějak vymyslet, asi hned, kde mám tu redukci. Tady mám někde redukci do čínské zásuvky, takže asi hned čínská zásuvka, teprve potom nějaká prodlužka. Jo, jinak to nevidím. Strašně pěkný produkt. Tohle je na chvilku jedna z posledních Xiaomi Mi Home věcí, kterou připojím do celého setu. Jinak příští týden se můžete určitě těšit na reviewčko na světlo a určitě se můžete těšit na reviewčko na security kit, protože já jsem zatím schovaný jak trubka. Tak, aby jsme, mimochodem na světlo je teď nějaká akce, hodím vám dolů pod video kupóny, slevový, takže parádička. A ještě bych chtěl nějakou lampičku. Šmarja Josef, was ist das? Das ist šlupka. To je nějaký smart akcesory někam. Spínač. Vypínač, zapínač. Hej, knedla, jasně. To mě tady zbylo z Mi Home security kitu. Zapíná, vypíná, může fungovat jako zvonek. Trubec. OK lidi, hele, díky za koukání, užijte si pěkný víkend, to bylo takový rychlý na fofre. Já to jdu vyvařit, ať to vysmrádne. A jinak, když si budete kupovat nějakou takovouhle konvici úplně novou, doporučuji první vyvařit aspoň 2 konvice úplně na prázdno. A jak se zbavíte toho smradu z toho, tady je dobrý, že vevnitř je neocelová nádoba. To znamená, nemám žádný průšvih s plastem, žádný pachutě a tak dále, takže to chce opravdu vyvařit, vyčistit a pak fungovat. Jo? Takže jo, pěkný prosluněný víkend, užívejte si, rezekněte se, odpočíňte si, máte se na co těšit příští týden. Čau.